Litoměřický dům kultury se po roce opět zahalil do temné atmosféry. Může za to strašlivě strašidelný ples, který se zde konal už podruhé a který se opět vydařil. Litoměřičané totiž zase jednou dokázali, že se umějí bavit a na akci dorazili v dobré náladě a v pečlivě vyrobených maskách a kostýmech. Dnešní akcí zahajujeme plesovou sezónu. Čeká nás již několikátý ročník strašlivě strašidelného bálu. Hlavním lákadlem celé akce jsou samozřejmě Krampus čerti, které jsme avizovali několik měsíců dopředu. Krampus čerti budou běhat mezi diváky, budou je strašit, nebudou ale zase tak úplně zlí. Pořadem bude provázet litoměřický soubor lidí se svým doprovodným programem a zahraje Roztěpechoušek band. Městská kulturní zařízení Litoměřice na programově pestré kulturní akce lákají i nadále. V sobotu 19. listopadu se v Domě kultury odehraje nová muzikálová pohádka Dany Bartůňkové a Metropolitního divadla Praha. 3. prosince se můžete těšit na již tradiční vánoční salon kapely Fešáci.